pomalinku řeším tady toho kolaře. Jo? První, co je, tak se podívám za sebe, kolik je aut za mnou, které nechcou předjíždět. Pokud vidím, že nikdo, tak směrovku, znovu ještě jednou zkontrolovat zrcátku, aby to opravdu vyšlo a krásně daleko od něho na ten metr a půl odstup. A je přesně hončo. Jo, počítal s tím, že on, když bude mít nějaký kanál před sebou, že on do toho kanálu nespadne na rozdíl od vás. Jo, on ho objede a objede ho z levé strany, takže ho hned budete mít najednou před autem, takže proto je potřeba ty odstupy od nich dodržovat. Tak a znovu ten samý problém. Přesně. Tak. Pokud je místo, není důvod normálně ten odstup si od něho nedělat. Tak, směrovka doprava. Jak vyřešit tady ty auto? To je správně, jste to vyřešila. Naprosto. A je spojka na zem už spojka na zem, nebo zase to dopadne špatně. Borco jste vyřešila dobře. Žádná značka, je jednosměrka, ale ta nemůžu vidět. Ten je drzý. Ale vyšlo mu to. Tak, doleva. Doleva. Nemůžu tam jet, když mě jede auto do protisměru. Hergot. Člověče nešťastná. Na co jsi teďka myslela? Já se taky nevím, proto jsem tam. Tak ho předej teď. Teď máme na to čas, jo? Teď nic nejde do protisměru. Já jsem prostě jsem si myslela, že to stihnu, no. Ano. Už jsme to říkali, že? Myslet znamená hovno vědět. Rovno. Takže doleva. Taky se nedívala baba na kole ani náhodou. Dívej se na blbce. No, takže to chci zastavit. Už to chci zastavit stejně. Jo, tady ti kolaři, ani jeden neměl přednost, ale bohužel, jo, je to přechod pro chodce, ale tak zase blbost bych přejet, že? Do pravého pruhu, ale už pomalu, žádné divočení. Tak, pustíme, výborně, jedničku. Dobré. Dívej se na kolaře. Co dělá? No. Klasika. Prostě neuvěřitelné. Najď si až k němu, blbovi. Toto snad opravdu není možné. Panenko skákavá, co je toto za vola? No. Potom se dočtete v novinách, že normálně řidič blázen srazil cyklistu. No ano, ale jakého cyklistu? Toto není cyklista, to je sebevražda. Ty vole. To je blb. Stojí, ano. Lepší místo na pokec si fakt nemůžu vybrat. Oni nemůžu jít na chodník, kurně. To je v kežkuli, ale. To už je lepší. Tak. A pojďme. A zase rychle puštěná. Jo, ta levá noha musí to nějakým způsobem prostě donutit ta hlava, aby dělala to, co dělat má. Jinak to bude skákat v jednom kuse a nebude vás to bavit. To kdyby jenom to. Povezete nějakou partiu z hospody a na druhý den budete dezinfikovat auto. Teď se jim udělám dlo. Tak, půjdem doleva. Takže spojka na zem. Dopláchni si tak, abych viděl. Tak, bacha, tady mám to děcko. Kude, to děcko normálně nemá strach na té koloběžce, však to není vůbec vidět.
normálně rodiče poslat do řití by zasloužilo. To děcko nemá víc jak 6 roků. Pane bože. Tak, zpráva dobré. Pojďme. Úžasnou teda, co se tady normálně možná na té cestě všechno udít. Jsme zase tam, No těžko. že? Že budeme sedět za ním. Bude odbočovat. No tak pojďme. Ale všechno. Oběť ho, šup, daleko, pryč. Vidíš, že normálně co si bude vymýšlet, do protivky nikdo a my se budeme dívat, jak mu samu sukuju nohy. No a ty kolisty. No, Ty kolisty budeme samozřejmě objíždět, nebo předjíždět vlastně. ale až bude... Takže teďka najděte si za toho prvního, nebo za respektive posledního, tak, směrovku a pojďme, teď už ho berte. Už ho ber. Tak. A směrovku honem nazpátek. Tak ať nepředjíždíme přes přechody, jo, bacha na to, přes přechody se nedá předjíždět. Takže je potřeba na to myslet. Tak to jsem neviděl. Klasika, že? Nemají přednost, ale přesto bohužel. A doprava. Teď doprava. Teď jsem měl vyloženě hruzu z toho kolaře, protože vy se tam vůbec nedíval. A naštěstí ta kolařka byla tak rychlá, že to stihla ještě. Ale kdyby jela pomalejš, tak vy vůbec o ní nevíte. Takže radši ji nebudu vůbec předjíždět a nebudu čekat, až mě praští do boku. Čemu je ta plná čára? K čemu je tady ten přechod? Už teď by vás vyrazil. Proč? Co jste dělal? Plnou čáru. Přes plnou čáru a přes přechod pro chodce. Ani jedno, ani druhé nesmím při směrovce a při předjíždění přejet. Přejel jste obě dvě za raz.